Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tam je koukám nějaký vodopád. Jo, bacha. Je, ten je blbej, ten je blbej. A on umřel. Ten je blbej. No ten je blbej, lidi, viděli jste. Ježiš, ten je blbej. Haha. Tak čo, tady je Michal, vítám vás u 156. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jste ještě poznali, tak budeme zase, tady budeme pokračovat v průzkumu. Jenom já, přijeli jsme tam ze zadu, tam z té pevniny, co je za náma, já se to vyskytnu, že to vypadá celkem pěkně. Takhle. A půjdeme, dáme takhle do té pouště, ale ještě předtím tam jsou koukávý po straně planiny. Takhle se podívám. Ale ještě předtím, já jsem se koukal na to včerejší video a všiml jsem si, že jsme přešli dvě vesnice, ve kterých jsme se nebyli podívat, čili já jsem se napsal z úřadnice poblíž toho, kde jsem mi tam zahlídnul v tom videu a teď jsem se nejdřív na ty úřadnice chtěl portnout, takže s náma se teďka portneme, čili já si pouštím stopky, dneska je čtvrtek, 14. července, teďka je 10 hodin dopoledne. Tak, stopky běží a to napíšu rychlost, takže to je na... Takže půjdeme asi na tu, co je blíž, což je... X je 500, X dáme třeba 80 a Z je minus 70, 76. Že vidíte, že to je nějakých jenom 600 bloků za mnou a já tam teda se můžu portnout. Ha, jdu to portnout přesně do vody. A ta vesnice je tam přímo přede mnou. Já myslím, že jsem v ní nebyl. Ne, tady jsem nebyl. Máme tady kovárnu. Teďka tam zjistíme, jestli jsme tady byli nebo ne. Ale já mám pocit, že ne. Nebo jsem si tím jistý, protože jsem koukal na to video samozřejmě, že jo. Chci mu jak je velká. A pak skočí do té kovárny. O, že bych na druhou stranu. Tak pojď. Tady zjistíme tu bramboru od toho zombíka. No, vypadá zajímavě. Celka velká je, to se musí nechat. Já si tady vyskrýnu souřadnici. Tak jo. Tak, a teď se jdeme západat do té kovárny. Čeho se jdi zpátky? Jídlo. Musím se fakt zahazovat ty mobdropy, protože nepotřebuji. A perly ještě do inventáře. Tak. Tady jsme nebyli, ale nic odsaď nebereme. Tady hodně saplinko, to se takhle, když se spavnete v poušti hodí. Takže stejně nemáte do čeho zasadit, když tak. Tak, čili to jsme tady měli, teda proskoumaný, ale teďka tady jdeme na ty druhý. Ty říká, docela hezká vesnice. A teďka ta druhá je... Počkejte. Teďka je 143. Co dáme 80 zase a teďka je minus 28, 22, že vidíte, že ta už je malinko déle a... Tak. Počkejte. P. Koro. Co to je? Už to nejde. Jakže nejsem. Já to nehráč, ty hoďo. P. Koro na 143. 80 minut. Nic tak napíšeme velkým, no. A nechápu, že to teda teďka nejde. Jak to, že to nejde? Jak není padný číslo, ty krásový, to je ten Nick, ty blbe. Já se tam nevracím zpátky pěšky. Já tam zpátky pěšky nejdu, jako 5000 bloků fakt nejdu. Zpátky. Pěšky. Co zkusit trošku prohodit ty souhranice, to jsem třeba napíšu 23. Ne, prostě on to nevezme. A jak jsem to psal předtím? Nubes. Počka takhle, nastal jsem tu úplně stejně, ty kráso. Co s tím zase má ten blbec? Jasně, už vím co. Tady jsem nedal mezeru. Dobrý. Omlouvám se ti Minecraft, tohle byla moje chyba.
Takže a ta vesnice by tu si měla být někde tím směrem. Ano, dáme je. Už ji vidíme. Už ji krásně vidíme. Čili tady je takhle v planinách a... Zajímavé by jestli tady zase mají kovárnu, chlapci. Každé, no, tady je ta cesta, tady mi to jenom trošku... Předělám, ať to souhlasí. Hej, koukám štěrk. Tady je králík. Hoši, máte tu kovárnu? Nebo tady nemáte kovárnu? Počkejte, nechci ho nějak dostat nahoru, mají tady kostel? Ale tady nemají ani kostel, ty krásu, co to je za vesničany? Tohle je za vesničany, počkejte, já se pám nahoru na střechu. Takže tam mám ještě musel trefit. Tak teď. No, dobrý. Jak si to pod tím stranem, to je dobrý. No a tady ta kovárnu nemá, chlapci, čili já se tady takhle, aby to bylo vidět, ty dáme pod tím, tak já se tady vyskynu, jsou řadnice takhle. OK, a teď se tam vracím zpátky k tomu člunu, takže... Tu máme... 690... 63... Minus 76... 72... A měli bychom vidět někde u toho člunu. Ano, jsme u člunu. A musíme jet nějak tamhle tím směrem, pokud se nepletu. Je tam ta poušť. Čili... Vytává, že musíme jít na tím směrem. Hele, tam je tady, tam zatrává tady, on byl bubra. Tak, tady bych sem klidně vystoupil, takže vystupujeme. Loďku si samozřejmě beru s sebou. Tu tady nenechám. Dojím se. Koukám, že zase za chvilku budu muset lovit další zvířata. Snad mě to ještě přes tu poušť teda vydrží. No co, jak mám ještě ten Rotten Flash od těch zombíků. Počkání, dáme to. Zdále jsem viděl, byl to jenom blbě vygenerovaný. A my jsme moci seděl ve vesnici. Takový ten mrňavý baráček. To hnedka zjistíme. Tak, tak. Aha, to není vesnice. Pouštní chrám. Už ho vidím. Už tě vidím, chlapče. Hele, ty králíci, jak to tady spawnuli. Tamhle koukám zase zádu savana. To je jenom pouště savana. Skoro nic jiného není. Hm, tak to je ale pěkný objev, tak pojď. R2. Jak je to položený v té vodě, ne? Jak tam ten stone, to je dobrý. Takový trošku zvláštní, tyjo, tady to. Třeba tady ta zeď, nechápu, že tady je takováhle zeď. Přitom to má být takhle kaskádovitě, ne? Co nepletu. Uch, já nemám potom žádný bloky, co? Všechny nějaký nakopu. Pozor. Aha, tady ne, takže tady. Tady. Pojď. Za to beru. Odjde je tady písek. Co je tam? Fire aspect? Nechci. Tady je respiration. Ten mám. Tady je golden apple, no. Nevím, jestli mám brát. Routing a protection, celkem má dobrý enchanty tady jsou. Tady je depth strider. Jinak nic, co mě jako jinak tankovalo. Máme uhlí, koukám. To se ještě vytěžíme teda, tak pozor. Aha, on tady bylo jenom jedno, no tak. Asi jsme nechytili ani. Aha, já už mám plno, takže... Zadíme tady třeba ten grivo. Čili pokud někdo chce nějaký enchanty, tak si tady jděte určitě tady na ty souřadnice, máte tady ten chrám a... Tohle, chci se jít zbavit těch zbytečností. Teď si nám hodíme nahoru peru, kde jí mám. Kde je ta perla? Tady. Perla z Endu. Tak já teďka si tady jenom si poznačí, že už jsem tady byl, že mi půjčte ten sandstone, proto jsem si ho nechával. Takže tady si postavím takovýhle slop. Na znamení, že tenhle ten chrám už je prozkoumaný, tak. Tak a ještě na druhou stranu, tak. Či teďka už máme označkovaný tenhle ten chrám, že máme prozkoumaný a já jdu asi dolů, takže hop. Půl srdíčka na pohodu prostě. Tak jo, či teďka už máme vědět, že v tomhle chrámu už jsme někdy byli.
Sice už asi nebudu pamatovat kdy, ale budu vědět, že už jsem tady aspoň byl. Tak teďka teda půjdeme tím letním směrem a... Ale je moře pět. Kam už vítáme přes tu savanu a... Hele, tady dokonce takový mostík přes tu řeku. To je dobrý. Uvažuji, jestli to nepropojím. Ale asi ne. Už to nechám takhle, jak to je. Nebudu toho zasahovat. Přece jenom asi už se sem nikdy nepodívám, takže... No třeba tak někdy něco pěkného a podívám se sem ještě někdy. Jestli tady zase vytvoří nějakou základnu. Takže počkej, či já se tady očkvětám na papíře, mám na střední sourodnice, tak já se to očkvětám, abych už na to tady kouk nemusel vyslat, tak... Tak... Dobré. A tu zpátečně si taky můžu očkrtnout k tomu člunu, kde už ani ten člun tam není. Tak jo. Teďka teda vyrážíme nějaký letní směrem, jako jsme šli předtím, takže... A předtím včera. Takže se zase dojím. Já musím říct, že mě to jídlo docela chází, že už si nepůjdu do té savany. A asi ne, ještě je čas, ale... Já si pelí do inventáře a zase nějakou po dlouhý době hodíme. A co jsme objevili? Poušť. Ohromná nekončící poušť. Máme nějaká řeka zase, to tak vypadá. Nějaký moře? Ne, to je řeka. To je docela široká řeka, ale pořád řeka. Vodu. Vodu. Oh, voda. Voda. Oh, voda. Glog, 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 glog. Tak je. Výborně, tady, co je tady to? Nic. No, něco to je. A zase jedna letítkový efekt. Au. Šajze. Teda nechtěl i tady pod tím stát, že by to mělo začít padat, ale kam jak se to dostane nahoru tady tudy. A teď už tam musím skočit, ne? Ho, dobrý. Já tady skáču nahoru nějak. Tak. Ono bude zase noc, ono to bude noc, ale to je zase pěkný pohled, takže tak. Tak. A případně tak, no. Tak. Čili bude noc, to znamená příšery, takže já už si připravím dolky meč, jít doma, takže to je dobrý. Tamhle to, co to tam je. Vesnice! Haleluja, máme další vesnici. Tak a v tom případě, že jsme u vesnice, tak počkejte. Aby za chvilku nebyla neobydlená, tak... Jenom tohle, že jsem se přiblížil k té vesnici, já bych to nechal zapnutý. A tam, jak to vede do moře, nechápu, co vede takhle debilně do moře, teda. To má asi nějaký molo, ne? Hoši, máte tady molo, jo? Čili počkat, čili zase souřadnice. A tady to vypadá, že je malá vesnice. Ale počkat, tady není jest tak malá, ne? On tady se tak vypadalo, ale ona je ještě tady dozadu, takže... Počkejte, tady se zkusím dostat nahoru. Hodně. No. Není zas tak malá, ale... Kovárnu tady stejně nemají. Tam jdu osvobodit toho vesničana, au. Sebral jsem to sebra, ale mám to jako okopa, aby jsem to tam zasadil zpátky. Chlapče, chlapče. Pojď sem, pojď bejš venku. Pojď, dám ti svobodu. Je tady vůbec někdo? Je tady. Tak pojď chlapče, můžeš se konečně setkat se svými bratry a sestrami. Je tady vůbec nějaký jsou. Co tady vůbec nějaký vesničaní? Jinde. Jo, tady je třeba. Tak, ok, jak já ti zavřu, nestěžuj si. Když vidíš toho, osvobodil jsem tě. Teď si můžeš dělat, co budeš chtít. Dáme tady co, to jsou sugarcany. Já v sugarcany, já tam je les, čili tam najdu. A jak budu na ty další pevně, jak si zapnu svou obtížnost. Tak pojď, přirážíme. No, to zvykle, kdyby se tady dal pavou, když je písku. No, co je na sugarcane, tady by si taky dužil. To všechno určitě skopal, šmejt. Griefer. Je to Griefer, taky. Taky je Griefuje.
tomu by se mělo zakázat, tak. Teď si dám připravený do ruky tato meč a... Ano, co to ještě potřeba, že... Protože tady máme další moře, tak pojď. Šup. A jedem, než se tady něco naspawnuje. Kračka, já se nemůžu takovou otočit, tak něco kam vadí. To by ještě mohli upravit, že by se to mohlo otáčet o 360 stupňů. V té lodi. Pavouček a creeper. Tak dva creepři, tak se tam chlapci užijte. Tak si to tam užijte. Přemýšlím tak, kam teďka jedu. Prší. A je to dokonce chodil FPSka. Já přemýšlím, že ten dešť nemám vypnout. Právě to mě lidi, mám ten dešť vypnout nebo ne? Koukám, že ramka docela naskakuje 2400, 500. Tak já to skočí na těch 4, tak to bude problém. Stejně to z té FPSka nezvyšuje, takže já... Hele, podvodní chrám, tak tam zvolíka nepřibližu k tomu. Ale... Souřadit nemůžu, to je jako jo, ale... Když jsem tam k němu přímo musel, to tak je ta... Pojď. A se jdeme tím tím směrem. Nasadíme původní kurz. A jedem. Máme tady co? Je to měno nebo to je no? No to jsou jenom ostrůvky. To jsou asi jenom ostrůvky, co? Můžu se tam ale podívat. Ne? To je pevnina, pokud to je to, nebo to je zase nějaký větší ostrov. Creepři, skeleton, no to mám radost. Já to nejsem. Dobrý, nejsou budu, nejsem měl všem. Zombie, skeleton už o mě ví. To je pevnina, jo, to je zase poušť. Tak asi přistáváme, no. Ten zombie kam po mně nejde, dáme ten jedno desítkový mob. Tak pojď, menšuji do na ruky a jedem. Zombie nějak se ke mně rozeběh, čemu tomu nevíde. Díky. A tím, že jsme na poušti, tak aspoň přestává pršet, to mám radost. Tamhle tady zašli nějaká vesnice. Já se jdu podívat, počkejte. Tam jdu. Tam jdu zatím. Je mi rada creepů zase. Že třeba tebe eliminuju ještě. Ani to nechci těch. O, díra, tam nejdu. Chrám? Mám další chrám lidi. Není to vesnice, je to další chrám. Tak, mám nějaký potom bloky a to nemám, ty to musím něco nakopat. Počka, v něm prší? Kde jsem? Aha, jsem řeka, river. Co to tady prší? Či tak, místo toho torč. Nic. Nic. Ale hodně zlatá. A nic. Takže nic. Pozor. Tak pojď, se shiftem musíme. Tak. A když můžu asi normálně. Jde na ten zbytek. Tady je tohle. A tam nahoru se netrefím, takže musím ještě nějaký sandstone. Takhle říkám nějaký, ne všechny. Takže mi chci tady označit, že už jsem tady byl, sakryš. Vidíš, on ten sloup nemusí být tak vysoký. To je prostě, aby to bylo vidět. A já si to spadne dolů. To jsem jak Pedro skopávat pouštní chrámy. Já si ten sen s tou neberu, já ho tady musím nasadit. Ale jo, měl jsem ho celkem dost tak, jo. Tak, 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 tak. A tak, dobrý. Tak. Tady neprší. Tady prší. Čádu asi dolů. A my jsme šli nějak támatní směrem, co nejsem si všimnul toho chrámu.
Čekáš, že dojít, dokud mám extra škly, dobrý, tady budeme vidět, že už jsme byli. Pěk je takový zvláštní v té vodě. To řádky mám? Skrýnovaný, 16, jo mám. Ale, tady teď se tady na mě čeká. Tak pojďte, chlapci, teď jste se spawnuli, tak pojďte. Moc dlouho si tady na tom světě neužijete. Tak já nemohu hitnout vůbec. Aspoň, že tady neprší. Já tady mám aspoň trošku FPS a dobrý 60. Máme láva, ale nesvítí. Takový zvláštní. Jak tady do té špičky, to je dobrý. A tak na creepera. A tak na creepera. A tak na Endermana. A na creepera. A na tohle desítkovýho moba. Ne desítkovýho, jedna desítka. Dobře, tak ten se nepovedlo. Pojďte. A jdeme si pro Endermana, protože chci perly. Aspoň jednu. A my tady jsou dva, takže máme šanci na dvě perly, tak pojď. Blbé. Tak vůbec. Tohle to nechtěl. Dve! Nešel hitovat to se šmejt. Potom. Ach jo. Kolik těch stíček máme? Pět, potřebuji ještě jednu. Výborně. Ach jo. Takže máme to skoro to nahledka půjdeme zničit, nebojte. Jo, že tu jsem s ním spawnul, tak pojď aspoň ty. Nic. Zásah. A mrtvej. To bylo dobrý snajperský, co? Čili tady ten šítnic se netrafil a on umřel tamhle. Až. No a ty krásu tam z toho kopce, celkem daleko. A trefil jsem se. Za tří rán, dva zásahy a smrt, to je dobrý. Tam se padá, takže já jdu od toho, když ještě pak spadne. Poušť, tady ještě jenom poušť, jo. Tak máme jenom pouště tady v tom průzkumu. A mně dochází pomaličku jídlo, či já bych potřeboval krávy. A to urychleně. Nebo brzo asi umřu. Máme je studna. Mám to, když jsem to dělal poprvé, jsem si říkal, to není možné, aby tady nic nebylo. Jsem zkusil kopat dolů a prokopal jsem se až bedroku a teprve potom jsem si uvědomil, že tam fakt nic není asi. No no, to bylo tamhle někde skoro před 4 lety už. 3 roky to jsou určitě, no. A co se od té doby změnilo, spousta věcí. Já jsem říkal, tady byla hlava, jsem dělal ty šutry. O, kam zase vede tady to. Hodně hluboko do podzemí. To vám můžu říct jistotu. Aspoň to už nebude ubírat jídlo, jsem v té vodce, to je taky dobrý, že to udělali. Když v té vodě jak máme ubírá jídlo. Myslím, že to i s koněm, ale koně nevyužívám. Předáme to. Jo, je on bůk. On je bůk, byl by vygenerovaný spíš. Koukejte na ten drift. Počkej, já to ukážu jako přesně v pětku, abyste to mohli vidět. Viděli jste ten drift, jak jsem se sklouznul? Koukejte. A to jsem viděl, ne, neviděl. Co vidíte?
se mi nepovedlo, tak nic. Zase si nadržet to Ačko, tak znova. Koukejte. Kde se ten držce? Ok, tak a teďka důležitějším věcem. Páč máme opravený, to je dobrý. Teďka jsem se udal tím a tím směrem třeba. Já bych potřeboval ty hodně zvířata, to není dobrý, já bych potřeboval zvířata, sakra. Teda vzorovat. To, ale beru to. Na člověk musel přestupovat také. Na druhou stranu jsem to otočil, ale to ještě nehrad... O, se rozbal, to je dobrý. Konečně přestalo pršet to dokonce. Tak já mám do slunce. To právě vyšlo, takže je to dobrý. Teď to máme ještě půlku dne víc, tak půlku dne před sebou, což je dobrý. Tady tam máme moře, tam to vlastně nic nebylo teda. Když já tam vyrážím, no. Máš to se mi blbý modro černý potvory rozvítlo, tak vás zabiju. Meč na to mám, aby jsem vás dal na ránu. Takže před náma se vám načítaj, nebo spíš generuju nový čanky, načítaj, protože tady ještě načítaj nejsou. Ti už teda jsou, ale... Máme něco možná? Nebo že tam vlastně něco je? No, les. Tam je tady nějaký zase malý ostrůvek, když tady to taky není zrovna velký. A spawn tady, tak se dřevo natěžíte, můžete si vzít pohoď, ale to jakýmkoliv směrem, tam se koukám taky stromy. Tak, tak vyrážíme. Tam je to co, před náma planiny. Mohla by tam být vesnice, co? To je ostrov nebo to je skutečný kontinent? To je ostrov, co a tam je to je co? Zimní biom. Zimní biom. Tak jo, takže... Přirážíme kladu. Vystupuju a beru si od sebou, protože to tady nenechám. Jo, to mi to bych nezměl po to 5 km pod vodu. Vidím ji, stále ji vidím, stále ji vidím. Mám ji. OK, už tady je let, jo? Je má kýchat se to třeba těží tou sakerkou. No co, kam pomalu. Víš, počkej, zimní bájom, tam je od 1 desítky nějaký takový to iglu, ne? Nebo jak se to jmenuje. Jsme to vždycky mohli zkusit najít. Takže já bych tady klidně zůstal v tom zimním bájomu. A nějaký letiště, já bych zkusil jít. Teď jsme kde? Cold Beach, tady se negeneruje, ale... Vice Plains se generuje. V těch lesích a horách, myslím, takže... To mělo být dobrý. To je docela rád našel, jo, bych docela... Že jsme to fakt nešli? Ty krásový byl drsný. Takže lidi, my to fakt našli. Wow! Dobře. O tom mluvím, o tom na to najdu. Je to ono. Takže to je poprvé, co to vidím v reálném životě, tady to. Vždycky jsem to viděl jenom na videích a nikdy jsem to ještě nenašel. Teď jsme to našli, takže... Kudy tak se můžeme probouhnout střechou. Ano, někdy tady by měla být... Tady je pošta. Možná bych si tu postavu nevezmu, že by příště jsem měla být noc, ale vlastně něco. Prosím, že tady je nějaký ten sklep. A tady asi nic nebude, co? Tady nic není, sakra. Aha, nic není. Tady nic není. Uvažuji si se vezmu aspoň tu postel. Vlastně ne. To nechci. To nechci.
Teď přemýšlím, jak se to mám dostat. Asi zebra kopu. Tak, já jsem na venku, že? Ale jsem rád, že jsem to aspoň našel, že jsme teďka Ice Plains. No, nicméně nikoho z toho generuje Ice Plains. Tady to doběhneme někam, no. A někam jsem rád docela, že jsem to našel, ale vemte si, jak to bylo docela nenápadný. Tady třeba, by to bylo, to by bylo pěkný. To je takový rovný, všechno. Jídlo bych potřeboval, tak ať potřeboval jak ty zvíře, ale je nic není ale nikde. Já mám posledních 5 stejků. Dneska to bude nouze o jídlo, ty vodě. No je taky ten zimní biom. Čekám, tam asi přirazím rychlosti. Hele! Spikes! No to tak to je paráda, je dneska se nám daří tady ten. Tam průzkum je dobrý. Máme spikes. Máme spikes, se myslím ty jíklů negeru, jo, když by to bylo dobrý. Máme tu loď, dobrý. No je, tak po zase po dlouhé době využijeme perlu. Tak. A kopec. Dobrý. Uuu, tak tady to je hustý. Tady to je hodně hustý, ty krásu. F2. F1, F2. Tak a myslím, že mám miniaturu do videa. Tohodle. Tak to je hodně pěkný tohleto, ty krásu, tak to je dobrý. Spikes. Tak já myslím, že tady to bude miniatura tohohle videa. Cold Beach, Ice Point, Spikes. Takový zvláštní něco generuje hnedka od té vody, jo. Kopec. Stej kopec. Tady je hnedka zimní les. A si nevíš, to vám to tak se to jmenuje, ty jo. Pojď, ať mě tam perlu. Kód Taiga M. OK. Především kudy ty si přes ten les nebo přes ty spikes, víš. Spikes už by se vlastně měl být vygenerovaný, čeho to tady takhle nechá. Ale jsou velký, ty jo, to jsou velký. Ale ani tak velký na šířku, ale spíš tam je hnedka moře. A spíš dlouhý jsou ty jo. No víš, ale to zase končí, ne? A máme to končí. Počkejte, já tady zkusím pát v tom lese, jestli tady jsou nějaký zvířata. Že já bych už fakt docela to jídlo potřeboval. A tady nic není, sakra. Nikde nic není. Ani prase, ani krávy, ani kuřata. Prostě nic. A to právě sluníčko, či si budeme moc podívat na toho nového 1/10 moba, co se generuje v zimě. Zimní bar, můj zase. Tohle je pěkný pohled. Víte co, jako miniaturu videa dám asi tady to s tím západem slunce, to je lepší. No ještě se rozhodnu. Až to bude na YouTube. A tím ještě čeká pre-upload toho Hexitu s ledným. Plus další videa. A co je to ten novýho 1/10 moba? Víš, co už jsem myslím viděl v live streamu, ale... Přece jenom bych ho ještě rád našel. Počkejte, nemám já. Nemám písku, už neubírá jídlo. Králík. Jinak tady nikde nic není. Tam asi páky dobře, ale. No jist, tak pojď. Přemýšlím, jestli je přes to moře dál, nebo jestli mám zůstat tady v tom zimním biomu, teď přemýšlím. Teď co, já se teďka půl chvilku v tom zimním biomu. Teoreticky můžu zkusit najít další iglu, ale jsme měli do páru. Tam to nic není. Přece jsem furt fajsplin, takže tady by se mohl klidně vygenerovat nějaký další. Tak. Poslední 3 stejky, pak máme jenom ten flash už. No, to bude sranda ještě. Zvířata. No, zombík se spawnul. Jej! Chů, tak to bylo dobrý teda. Počkejte, takže tak. Pojď sem. Pojď ten bič. On dostal ten efekt, ale ho mám taky. Ale ty slovnes nechci. Je. Já ho slyším. Ale nevidím. Malý zombík tady kde je, že já ho nevidím. Kde je ten šmejk? A tady je. Pojď sem. Tve,
Viděli jste vás, on prostě nemohu vůbec vypnout, tak pojď ty hajzle. Mrkev. Aspoň něco k jídlu ještě. Víš, to je teda takový jídlo na dvě věci, ale i tak. Aspoň něco. Další malý zombík, ne, to je velký zombík. Tady je hodně velkých zombíků. Creeper. Je, to bude blbý. No, jsem to říkal. Když se zastavit, tak to znamená, že se rozeběhnu. Creepera nejdřív. Zombíci jako ty mě můžou stát u mě a stejně nic neudělá. Creeper to už je větší rána. Tak. Z Pčka zbíhám všech. Tak pojď. Creeper. Umře. Tady bouchat nebudeš, šmejde. Máme to koukám hoří. Ale strom asi chytne celé, co? Já si myslím, že nemá šanci. No už tam hoří všechno. Creeper. Vyčka, tu nechci. Tam jsou ty nový 1.10 mobové, to teďka nechám být zatím. Já bych fakt potřeba to je to zvířata. Ty je ty. Já tady potřeba snad když. Máme si ten ta, co je schoří nebo ne? A už hoří. Už tam jeden lid zůstal, ty jo. Co divím. Tam zůstal. Men, tady poměrně zombík. Tak pojď. Už takhle ke mně přišel. Máme zlíka spawnu další zombík, další dáme se spawnuli. Jsem tak jako sledoval, jak se spawnujou. Víš, tak pojď. Perli mimo, beru loď. Birch boat. BB. Já to budu říkat prostě BB. No, zimní biom, tam je celkem pěkná hora po straně. Tam jsou taky nějaký hory, koukám a co je přede mnou. To je zimní biom, ten je docela velký, ty jo. Ten je docela dost velký. Já chrát našel to iglu s tím sklepem, tyjo, nebo jak se tomu říká. Prostě tam jak dole jsou ten vesniče na ten divný zombík a prostě máte tam tu česku s tím lootem, to jich docela rád našel. Tam to je strop. Nejspíš nemají tady po těch runech, tyjo, prostě tady větší šance je to uvidím ještě v těch kopcích, tyjo. I tam to první pravně byla docela náhoda, že jsem si toho všimnu. Toho sněhu tam. Tam to vzadu hrála. A oni se prostě spawnou. Nebo nic nejde zatím. A já koukám zase asi láhva dole. Tady je pavouk, tak pojď. Je to jeskyně dokonce. Jestli jsi nebyl schopný z té jeskyně, co? Nebo tak bych si do ní mohl zajít a mohl bych tam dělat problémy. Tak. Je. Yeah. Jsem se to všimnul, ale jsem se nestihnul vyhnout tomu jeho blbýmu šípu. Tak pojď. Teď jsi vrohu, teď jsi v háji. Ty jo. Jak přes ně prošel, to prostě nepochopíte. Já nevím, kdy ty slounes, to jsou celkem blbý. Teď ten slounes nepocítíte, vidíte, mám slounes a stejně běhám furt normálně. Čili jako... Opravdu nechápu, co tady ten mob měl dělat. Jako dobrý, kdo chce slounes, tak si může farmit tyhle ty moby, ale jako já když ho nepotřebuju, tak jde celkem na nic, jako. Tohle mob. A znamená, jak jsou ty bublinky. Tak pojď, iglu se sklepem chci. No, mrkev, nic. Stejky, teďka s ním podle mě, nebo mě zůstane tak maximálně jeden. O, jeden mě zůstal, jdu na Endermana. Vyfali mi budeme první nebezpečí. Když tam nemusí říct nebezpečí, ale to je jedno. Když připomně nejdou, tak pojď chlapče, chci parvu. Kdyby jsi nedropoval paru, tak bych tě možná i nechal. A tím, že dropuješ paru, tak máš smůlu. Výborně, aspoň teďka už mám paru. Teď mě i dropnu. Ale brambora, to se tež hodí jako další jídlo.
Nechám docela ten meč, že bych ho potřeboval rychle, aby to nemusel stihnout přezbrojit. Tam nekoukám nějaký vodopád, ty... Jo, fu, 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 fu. Ha, fu, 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 fu. Bacha. Je, ten je blbej, ten je blbej. A on umřel. Ten je blbej. No ten je blbej, lidi, viděli jste. Ježiš, ten je blbej. Ha, ha. To je ale vůl. On spadnul dolů. To je ale vůl. Vůbec. Je, yeah, zombík se železným mečem. To se vždycky jenom, že jen tak nestává. Kdyby ho dropnul, tak bych se ochotně ten meč nechal. Kdo jíst? Je. Ten byl z té jeskyně, pojď sem, když mi jde. Jeskyně, jo, na mě. Výborně, další brambora, aspoň další jídlo. Co to je? Jo. Tak to jste přehnali, chlapci, to jste přehnali. Jo, ten šíp na demo. Tak to byl dobrý Matrix. Chci dojíst. Když nevím, jestli chci potřeba ten poslední steak, co mám, ale... Tu nám vychází slunce, já jsem se ještě ho viděl, asi jako kopec, přijel jako kopec. Tak, dobrý, ale máme a tebe jsem se bál, že ty půjdeš za to dolů. Ty za to umřeš. Máme zádu je další les, zimní, není. A je další moře. Hele, iglu další. Tak nám ještě jdeme. Nám ještě jdeme. Já to potřebuji dojít, sakra. To je dobrý. Pojď to hýluj se. Pojď ještě půl srdíčka. Výborně. Hele, ty má dokonce jich chod, tak to je dobrý. Hej, to je jinak uspořádání, tak už věřím, že by to mohlo i být. Ha, výborně, máme ten sklep, paráda. Co tam, když tam převodím to uhlí nic? Což počká, že tady to si chci nechat a... Tak a tady se zabydlím. A ke mně domů se nevrátím, přece jenom bych chtěl tolik diamantu a uhlí. Když tady mám takovou pěknou pec a redstone torčku. Tak, takže tady tam máme ten sklep, pomalu co teďka nic nevidíte, bohužel s ním nic nenadělám. Prrr, jasně, tady jsou ty mrchy. A ten zombík? To je ten vesničan, co třeba nabízíš, jasně. Nevezmu si jeden emerald? Tak pojď, já s tou udělám obchod. Jsem toho ten fašel taky vytuš a to za to ti nedal. Hele. Tady je tohle. Čiiiil, aspoň ty jabka si můžu vzít jako jídlo. Počká, já bych to rád zkusil, já jsem to ještě nikdy nedělal tady to. Teď co? Já nahážu tohle to, co nepotřebuji vůbec. A nechal jsme si trošku uvolnili inventář. Počkej, já přemýšlím, jak on to dělal. Nejdřív potion, ne? Ano, a teďka jabko, pokud se nepletu. Jo. A jak dlouho to trvá? Víte to někdo? Než nějakou nějaký gold, to není. Ani chleba si z toho udělat nemůžu z tohohle vítu. Ach, proving stat nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Když jsi dostal ten weakness taky? No tak se uží. Já jsem to docela zkusil, mě to zajímá, jak to vypadá. No nic, já jsem se vlastně tady ještě nevyskynul souřadnice. Hele, co je tady ten červený koberec, je pod ním něco? Není. Co to se položil?
Já někde tam je ten bug, počkejte. A. Dobrý. Ráda, tady je odbukneme bug, dobré. Jak se klapá, to je dobrý. Tak pojď. Vrač se. Kde ten žobík tady? Ach jo, to je dělej, já nemám čas, mám hodinu. Zdržuj. No, tak vás vypustím, až budete v pohodě. Nebo to vždycky už můžu vypustit teďka. Pojď. Co to je doba? Jak dlouho to může trvat? Mě to někdo říct, jak o tom může trvat? Ach jo. Tak já odsad nic nepotřebuju, ty vodě, já jsem čekal, že to aspoň bude nějaký loot, ty vodě. On tady nic není. Já přemýšlím odsad, jestli odsad nepůjdu prostě. Není zádu odsad, ale já nemám čas. Vaši vy si tam poradíte určitě. A já jdu. Říkám, tady já to nemám čas. Myslím, že jsou tady tam dostat, tak? Jasně, to je takhle pěkně nějaká. Chtěl jsem tady takhle ještě vyskynout souřadnice, šup. Tady to zavřu. Tak. A pokračujeme teda dál, tady máme moře. Tady je zimní les, OK. Tak dobře, jako jsem aspoň viděl, jak to tam vypadá. A ještě se ve těch sklepech nic není, takže už to tady ani musím pokoušet hledat nějaký iglu. Já tam mohli aspoň něco přidat. Takže tam nic nebylo. To tam bylo vít. Ty jabka, počkej, jestli dám do inventáře ty jabka aspoň. Mám nějaký jídlo provizorní. Zatím, než najdu nějaký zvířata. Jestli tam vůbec nějaký najdu. To vůbec nevypadá, protože tady v tom zimním biomu by vůbec nic někdy bylo. Tady nic není, ale v zimním biomu se taky vždycky generovali, tak kde jsou? Normální biom, jedem tam, hory. Tam už by aspoň něco mohlo být třeba. Je. Yeah. Buk. Hory, jedu sem prostě, já chci nějaký zvířata, já je potřebuju. Potřebuju zvířata prostě. Dobra. Potřebuju zvířata, protože za chvilku mě už dojdou i ty jabka. Ale říkal jsem aspoň jeden emerald od toho vesniče, to aspoň bylo dobrý. Že mám aspoň ten emerald. Tam je lež dokonce koukám, tady jsou hory, tady jsou prase, tady je prase, jako prase, no tak můžu ho zabít, no. Dvě masa, no pět mas, tak to je hodný prase. Pojď, aspoň tři masa, mě nadropuje tešu. Mrtvý, nevím, proč já tam to tam chtěl dvě rány, ale to je jedna. Tady je les klasický, to se mi líbí. To se mi líbí, les klasický. Tak možná dole potom budou emeraldy, nevím. Ale zvířata v tomhle se nevidím, tak já se budu podívat ještě normálně. Ach, pojď sníst stěpka. Ach, je. Je to dobrý, takže teďka už mám aspoň zase nějaký maso dobrý. Jsem rád, že nemusím jíst tenhle ten flash. Ale chtěl by to přece jenom ty krávy by se mi hodily jako. Teď jsem mi dal jistý, kolik tady to maso doplňuje. To už se nepamatuju. Co je tady to? Sopice. Když zatím mám prasata, sopice to tak nedoplňujou. Já chtěl spíš ty krávy, sakra. Krávy už jsem zvyklý, tak nějaký krávy, pojď. No, nevím, jestli tady v tom vlastně něco bude, co to je. Jo, protože to jsou ideálny. Tam jsou vlastně kopce. Hele, kráva, výborně. Díky. Díky. Jak si s tím, kolik si to doplňuje.
Takže poznáš, že to je asi stejný jako králi. Ty prsata. Až to mě tady byla jenom jedna kráva, ne? No rád do plaku, že hele, tady jsou krávy, výborně, pojďte holky. Vás chci. Na vás jsem se už hodně dlouho těšil. A už jsem ani popravdě nedoufal, že vás nikdy najdu. Ale počkáš, já nechci kůži. Vodu. Perly, pojď. Vrně jsme na tom stromě, tam jsem přesně chtěl. Pěkná zatočila tady to. No, zajímavý, hele, planiny, tak tam určitě jdeme. Tam můžou být další vesnice. A vesnici v planinách jsme na stolikrát nenašli, tak pojď. Nejsou slunečnice, Sunflower Plains, co to tady jmenuje, no OK. A tady to jsou malý planiny. No když tam dozadu to pokračuje, no to tam, on to taky pokračuje, já bych docela rád našel se vesnici. Solitární strom, OK. Nevím. Tak se potom pojďám do videa, jestli jsem třeba zase nějakou přehlíd, teďka zkusíme jít tamhle tudy zase. A jít po těch planinách, zkusíme jít. A jít dozadu, to myslím vedlo, ne? Vlastně tam jsou hory. Aha, tak tady nic není, takže... No počkejte, dáme to ještě. Tam je vás. Mhm. Tak jo. Ach, pojď. A dobrý, jsme aspoň fakt nějaký ty krávy ještě naš... Co je tady to? To jsou hory nebo to je tajga? Je to je, tady. Tajga. Může to být i mega tajga? No to už asi ne, co jsem celkem hluboko, nebo... Ale už jsem celkem hluboko, že to už tady asi nebude. A já se potřebuji dojíst, tady si vezu nahoru na kopec a podívám se. A ten kopec koukám, není zrovna, no je docela vysoký. Je docela nevím, našel až ty mega tajgy. Bylo by to dobrý. Uff, jo. Nic. A jasně nebude co. Že se můžu takhle zkusit podívat, proběhnout to rychlosti. Hodit si do inventu další perly. Pač. Mě zajímá, co tady bude. Džungle! Tak to jsme myslím zatím našli jenom jednu. Džungli. Pokud si to nepletu. Je možný, že se zase pletu, ale... Džungli máme. A bude noc. Je to tady nějaký zvířata v síti, to tady taky nic snad není. Kráso. Tady něco. Kuře, jak je tady to bylo. Tyjo, taky tady nějak nic není, ty vodě. Co to je? To prostě nepochopíte. No biome, kde se vždycky spawnová miliarda zvířat, je tady nic není. Džungle, přemýšlím, jestli chci jít do džungle, mám tady 15 FPS. Při toho džungli jsem taky nikdy skoro neměl lagy a zekiry. Zekiry jo, a já skoro nikdy neže. Zajímá, co se zase teďka děje. Takže asi jdeme tím lesem tady. Džungli teda vygenerovanou máme částečně. Když asi ne celou, ale no, tady pokračuje dozadu, takže generuju další a další. Sakra, vylez. Dobré. Kde je písek? Pojď. Já chtěl nahoru na strom, na nějaký vysoký. O, to je hustý pohled. Jak to zapadá mezi těma dvěma stromy, ne? Mezi těmi dvěmi stromy, ne? Láva, tam to brzo chytne teda. Hodně stromů tady je. Chtěl nahoru sakry, přemýšlím, ale jak se mám dostat. Počkejte takhle, zkusíme jí říct, dáme do toho i úrovně, dobrý. Či, kde jsme teďka? Tady. OK. Kde se tady, to vidím tam. Jsme tu? Jsme na stromě. Kam tam to asi brzo teda chytne, no. Tady to je taky pěkný pohled, ale tak. A přijel to jde na ten samý západ slunce, ale mi se hrozně líbí. Ty džungly. Džungle je hrozně pěkný biom na výhledy, ale na praktičnost je hrozně lagující. Třeba já tady mám teďka 17 FPS, takže
Dobrý, naštěstí jsme to přežili, takže... Tady vyhážu všechny perly, ne? A toho jsem si taky bral. Aby se mi použil, že jo? Již nikde není psaný, že si musím vyhodit všechny. Celkem mi to teďka ubral. Tak nechce dojezd, ne? Pojď meč, za chvilku tady budou mu nepřátelé a... To bych nerad potkal. Dýně. Ty už jsem dlouho neviděl. Co je tam za té ovce? To je asi ovce, co? Ovce, jedna ovce. Taková zvláštní džungle, skoro žádný zvířata v ní. Vždycky myslím, když si vezmete v džungli, jak byla miliarda zvířat. Ale co tady spawnili ovce? Nebo na všechny, nebo nevím, co se s tím stalo, ale prostě se tady najednou objevili. A říkám, džungli vždycky taky byla miliarda zvířat, si vemte, že tady to vždycky byly v tom ty zvířata uvězněný v těch listech a teďka najednou nic. Žádný zvířata. Co by bylo dobrý, ale skeleton, to by nebylo dobrý, ale... Aspoň pečka, pojď. A bylo by dobrý, kdyby jsme našli ještě ten džunglový chrám. Tady jsme měli do sbírky. Dneska jsme našli skoro všechno. Myslím, co jsme našli tu tady skeletonu. Skeleti nechtějí se hitovat. Tak. Tak, dobré. I chtěl s těma logama, to bylo docela zajímavý, to svý, ten souboj. Pojď. Tak. Jsme už celkem dost daleko od domova, tyjo, nějakých 16 tisíc, tyjo. To je celkem dost už. A taky to hrajeme už dva díly, tenhle ten průzkum, takže... Nebo hrajeme, děláme. Je řeka nějaká. Když mi to připojí mapu Goro a řeky v džungli, co jsem hrál tyjo, skoro už před půl rokem. A vlastně poslední parkour, co jsem hrál, předtím byla Emerald Map se Zekirem, to je zase poslední video se Zekirem, co jsme zatím hráli. Já doufám, že už ten počítač brzo bude mít, jo. Nějaký psal, že už mu to natáčení chybí, ale... Kou se těším, ty teď mám rozhraný takový sérií věc, byl Survival, Vysvobození Zakariuse z Endu. Co ještě máme? Už za mě pamatuju všechny ty série. Pak mám spoustu sérií nachystaných, čili asi taky s provozníkem, tak se můžete těšit, že bude spousta nových sérií s ním. Mám nějakých pár plánů, co bychom mohli dát, takže... Taky ví, o čem mluvím, protože mu jsem to už psal postupně, takže nevím, jestli si to pamatuje, ale měl by. Mám třeba pro ně, mám třeba na pár do další dvě kreativ série. Asi dá budou kratší, ale budou to dvě, další dvě kreativ série. Mám pro něj naplánovanou další survival sérii. Která bude taková trošku speciální, bude to sice klasický survival, ale rozhodl jsem se to udělat trošku speciálně, takže to mám naplánováno, takže až bude ze kým moc mít počítač, takže tak se těšte na další nový série. A se tak jsem nějaká zkusil spočítat, že to... Tomto hra. Minimálně teďka by o čtyřech sériích, který minimálně mám v plánu, se takým zase začít. Čili minimálně další čtyři nové série budou. Co můžete těšit, kde je ta perla? Hodil jsem ji? Asi ne, teď jsem ji hodil. A já mám furt pět, takže to byl jsem nějaký bug. Tak. Pojď. Já jsem si zase ten džunglový chrám, ale to je jenom štěrka, tady jsou hory, výborně.
aspoň něco zase. Takže to se nebude tolik lagovat. Ach, pojď zombíčku, pojď si ke mně. Jo, to prase jsem hitnul omylem. Jsem připel to do rány. No nic, prase, tak pojď. Ty jsi stejně zraněný, krvácíš, tak pojď. Krváco, musel to být sanitární smrt, o to čem to asi mluvím. Myslím, že to byl on tak aspoň dobře posloužil. Nebo třeba dobře poslouží. Tady je zase ta džungla, to je furt jedná to sama, ne? Pokud se nepletu. Tady šlo to nahoru, tak vidím, jak to tady povede okolo. Jasně, už to vidím. To jde jenom okolo, takhle. Ty hory jsou spíš do toho zasazení, se báze, tam je džungla, takhle. Kruh je džungla, ty hory jsou spíš jenom takhle do toho výčnělek. A co já chápu tudy, protože tady už mám zase trošku aspoň dobrý FPS 40, no. Je, yeah, tady mobu a tu zabijeme tady tu grupu. Tak pojďte. Grupen party, jo? Pavouček. Je, yeah, oni jdou po sobě a oba dva hoře, ty jsou blbí. A oba dva umřejí navzájem, ty jsou blbí. Šmejde. A nejsou výsmečka, to jsem tady vůbec toho creepera neviděl, jako to vůbec nevím odkaž přišel. To jsem slyšel, jak to tam to zasečil, jak jsem rychle začal zdrhat. Ty je blesný, to nezvládnu už. Tady ty šipy svítě, mě by zajímalo, proč svítě již nehoře. To je jedno. Kdy jich mohu používat ten luk, který jsem zase dlouho nepoužil. Takže příštího moba zabijeme lukem, třeba dáme to... Třeba to ve skeletona. Já taky totiž luk, víš? Mám silnější než ty. Ty mě nic neuděláš, už já tebe zabil na ránu. Ty já toho pavouka netrefím. Jo, tak tohle bylo zase co? Jak to, že tam ten tvůj kámoš umřel na ránu a ty ne? Ty já teď se zase spawnuji nový, to nejde. Ten creeper toho jsem zabil, takže pojď ty, toho jsem se netrefil, tam tohle jsem vyplácal dva šípy. Jo, a tady je creeper, 4 creepři. Tak pojď. Dvě. Jeden. Čekám se, až vyskočí. Druhý. Ještě ne teda, teď je druhý. Tohle, co to bylo, nic se to odrazilo. Třetí. Čtvrtý. Musí pro XPčka pak zabiju již tak. Nebo již tak udělám. A on umřel, že to je dobrý. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pojď sem. Na tebe se nebudu pojít dva čípy. Když ty můžeš takhle. Ah, villager. Ty já nový villager. Tak máme další villager. Jsou taky novinky od 11 tyhle ty skiny zombíků. Ne. To se bylo tady to. Tak pojď chlapče. Chceš se proletět? Já myslím, že jo. A já na rozdíl tebe jsem z toho pádu žádný domíš nedostal. Mám pro tebe to bylo smrtelný. Ach, dobrý, ale ty zase vlastně já odcházím brnko, ty už ho mám oranžový zase. No to se většině souboju snažím vyhnout. Když to ani vyloženě ani tak nebojuju. A i tak mě to brnko už zase odchází. Čiže, tak pojď. A je to je něco malýho jenom, tak je to obejdeme. A jdeme dál. Takže máme souřadnice X 6400 Z 11700, no ježišmarja, to je velký. A jsme v biomu Deep Ocean.
Máme se kolem nás generují hory. Máme se tam nějaký ostrůvky, pokud se nepletu. Můžu se tady podívat, počkejte, nejdřív. Nejdřív jedu sem, pak pojedu naproti. Co je tady to? To jsou ostrůvky jenom, ne? No, to je pevnina. Takže když jdeme tam, co na ty ostrůvky. No, to jsou hory, regulérní. Takže nevím, kam mám jet, ty kráso, jestli doprava nebo doleva. Vychází nám slunce. Teď fakt přemýšlím, kudy mám jet, sakryš. Něco. Se když pám tady do těch hor, když tak, když by byly krátky, tak potom budu do té tajgy, co tam byla vzadu. Když od 1 desítky se vlastně v tajze generují vesnice, co? To tu jsem taky docela rád našel. Ale to ta vážně máme kompletní. A tady jsou kopce, že ty jako jsou jenom prostě výstupky z moře, čo já jdu do té tajgy. To už vidím. Ale železo, tak to si ještě vezmu. Vidíte, já to bych tady třeba nechal. Já tady je železo. Schválně vám o tom, kolik ho bylo. Tady ho je hodně. Je moc, moc hodně. Je to leteče, asi nevím. Či to tady zastavíme, to neteče už. Sakra, to se mi nepovedlo. Tak. A jdeme do tajgy. No ať už tak. To byla netuším tady naproti, ne? Tak kde se mi vyzvedne z moře. Máme. Tam vidím ty stromy, tak jo. Ježiš, to je blbá kolednice. Spawner se mi předvodí a ještě do mě narazí. Netopér? Kde? Je tady, no tady se někde pod dole pod tím jeskyně, pod tím mořem. Tady je ta tajga. Já chtěl docela najít tu tajgovou vesnici, mě to docela zajímá, jak to vypadá, jsem totiž ještě takhle normální Minecraftu neviděl. A mě to docela zajímá, jak to vypadá. Ten strom a to na těch 3 blocích a na jednom z nich roste strom, to je dobrý. 3 bloky ostrůvek a na jednom z nich roste strom. Na těch dalších 2 byste se mohli spawnout multiplayeru, každý na jednom. To by bylo dobrý. Rychlosti, doběhneme někam. A je docela fakt našel tu tajgovou vesnici, já jsem ještě nikdy neviděl. To je tež by se byla teďka pro mě premiéra. Docela zajímavé, jak to vypadá, to může vypadat docela hezky s tím z toho smrkového dřeva. No, ale nic nic není, ale tady ta tajga pokračuje. Se teďka jako uvědomuji, že jsem možná mohl najít v té první. No nic, fakt se ještě jsem mrknul na video, a jestli jsem tam malo ji nepřehlídnu zase jako teďka tyhle dvě, kde jsme byli na začátku videa. Tady nic není, dáme to pokračovat dozadu nebo tam nic nemůžu jít, tak teďka si můžu vybrat jako kudy. Prosím, že tady z té strany bude možná můžu jít jenom tam. Já mi to fakt docela zajímá, jak to vypadá, tyhle. To je fakt rád našel. Máme ta džungle zase, nebo to je na ta samá džungle? Která to tady je velká. Tak tu tam nejdu, protože tam je džungle, takže tady je jistý, že to nebude. Zahrajeme tím a tisněnem. Co ti vypadá ten kopec, jak to tady vypadá v okolí? No tady je další džungle, tady je to, já nevím, jestli to je další džungle, nebo jestli tady je tak velká vážně. Kašak chce tady na ten strom. Jo, to tu bylo, buk. Takhle, pusť mě nahoru. Tady očešu celý strom, jestli tam dostanu. Tak. Džungli nechci, že jdu zkusím se bát tam, tu vidím, že tam je zase taky ta moře, takže to je asi ta tajgová vesnice, bude škoda. Co já bych ji taky našel. Je to škoda, no, že tady není. To velká škoda. No, na nic není. Ach jo, no nic, tak jdeme dál. Já půjdu na tu pláž a skáču a jdu dál.
Jak vím, že už mám zase natočeno přes hodinu, ale tady ten průzkum zase mě hrozně baví, tady ten zrovna konkrétně, takže to chci udělat co nejdelší, co nejvíc, to chci objevit, takže... Já vím, že tady ten díl už mám přes hodinu, tam teď ještě měl taky někde kolem hodiny, takže nebojte se, vím o tom, ale bohužel. Ale jsem za chvilku asi zase vybije telefon, tak já chvilku budu muset stejně připojit na nabíječku. A ještě má dost procent, ještě má 40, ale... No to se začíná, a měl jsem 90, no tak... Až ní. Čekám, asi tam generuju nový čank, já se tam takhle se zkusím podívat do strany, že tady nic na ní není. No je bylo, že se nám před náma jenom žádný co vygenerujem, kaž? Teď to tak vede nahoru, do kopce, tou vodu, ale asi ne. Škoda, ale byla to nadějně. Může by přece jenom. Ne, co to tady tu za díru, tady nějaká díra v tom moři. Nějaká podvodní jeskyně, nevím. Hora, já jsem se tam podívat, tady pár docela hustě. Ta je hodně hustá. Taká špička, úplně do špičky. No já ten vodopád má, ten je tam dobrý. Jenom ten jeden bok té vody. Ale to koukám, ale to je dokonce. Máme to, tady jsou hustý hory, počkejte, to se jdu podívat. To se jdu se jí natočit, tady to. Co je třeba zase tady to? Co je tam to? Načti se. Hustý. Hodně hustý tohleto. Počkejte. Ještě ty další dva, že... Tak. Screen. Tak, screen. A jedu. Hustý, oni jsou dokonce až nad mraky. Pěkný. Další láva tamhle vzadu. No tak tady to jsou ale hustý hory teda. To je pěkný objev. To tak to je dobrá jeskyně, který se zabil. Já jako musel se bugnout. Tak si otoč nějak dobrý. Ha, hustý. Pěkný, pěkný, tady další vodopád koukám. Tam jsou další vodopády, tam se to nenačetlo zatím ještě, ale brzo načte. Ne, nenačte, to je takhle. Ty krás, to je dobrý. Další vodopády, tady ty hory jsou plný vodopády, ty krásu. Celkem dobrý. Zajímavý. Máme něco předu přede mnou, kam se jdeme podívat les. Máme les, a to vypadá jenom ostrov, ne? Nebo že by to tady byla pevnina? Pát, že by to mohla být pevnina, co? Flower Forest, tam koukáme předu ještě před námi, teď jsme myslím... Teď nevím, jestli jsme už našli dneska toho v tomhle tom průzkumu Flower Forest nebo ne. Teď nevím, popravdě. Ten, no, přistáváme. A vypadáme, že máme další pevninu, takže... Mám tu od mami. Tak ty mám dobrý. Jdeme dál přes Power Forest. Azure Bluet. To tady jich je. Těch Azure Bluet. Ale, Oxine Daisy. Si pamatuju tady ty dvě kytky, jak se jmenuju, když jsme tenkrát sbírali se zvykem, tenkrát v tom Power Forestu. Nebo to ten díl, když jsme byli hledat tu vesnici. Takže jestli to se někdo na to podívá, tak můžete vždycky na začátku videa, jak máte v levém dolním rohu to tu doporučený video, tak když si to rozkliknete, tak to je ten díl 11. Už ani nevím, jak se jmenuje. Myslím, že nějak jsme tu opravdu sami, nebo nějak tak jsem mu tenkrát pojmenoval. No, jako nemůžu zdomovat, to už to je rok. Víc jak rok, jsme to začali točit, jsme to 3. července, 2015, no, dneska máme 14. No, tak. A tady Flower Forest končí, a ten je docela velký, tyjo, ten Flower Forest. Je hodně velký. Až pohledně jdeme, nebo tady, že by ještě pokračoval, ne? Jo, je to Flower Forest, ještě furt. Podle biom. A to pevně skončí brzo. Forest, jo, přesně, tady to skončilo. A ten byl docela velký. A jinak byl velký na šířku, ale hele, tady ještě pokračuje. Který ještě takhle dokonce, jo? Takový zvláštní tvar to má. Nuly a tady tak tady prostě nech to jde ještě do té strany, hele bažiny. A já už víc farma. A dokonce ještě tamhle zahoju ten Flower Forest, tamhle na tom ostrovku. To pak mě taky bude Flower Forest podle těch kytek. Takže... zajímavý.
Zajímavý Fallout Forest tady to bylo, to se musí nechat. To bylo docela zajímavý. Tak pojď. Výborně, můžeme jít dál. Zasada slyším. Minecart. Birch Forest. To už jsme hodně dlouho nenašli teda, to se musí taky nechat, že Birch Forest jsme hodně dlouho neviděli. Hele, lička. A já už říkám, Birch Farmu mám, již ještě není dostavená, ale všímám. 80% z ní už mám hotový, takže tady jsou už prostě takovou habutku. To je docela zajímavá stavba, když jsem to, jsem to našel poprvé. Samozřejmě jsem souboj s Vičkou prohrál. Má nám ještě tehdy moc silná. No nic, tak to je jedno. Tak jdeme dál. Jdeme. No hustý. Kam natočit na hodinu a čtvrt, no abych... A jak to už neukončit, takže mě se ještě to vůbec nechce. Půjdu do 12, hele trhlina a důl. Takže je to jasný, jsem se určitě někdy jde. Potom si udělat něco napíšu na papír, kde mám mi ty skiny napsaný. Umři. Je zajímavé, jestli dropne tu hlínu, jestli budu mít na to štěstí. Dropnu hlínu. A hlídáme mi na dvě věci, aby to tady zase položil. Dropnul mě i perlu a hlínu jsem osvobodil, takže to dobrý. Tady máme trhinu, je v ní důl, takže se určitě asi někdy zajdeme se do toho důlu podívat. Perlu, tady 6, pojď. Když se pána tady do těch paní, jestli tady náhodou někde není zase vesnice. Třeba zase zapadá slunce, pojď, jo. Já, ale to je špěkný pohled, jako za tím Ruford Forestem, jak to dopadá. No, já to ještě takhle. Zajímavý, ale... Tady asi nikde nebude. Fuh, já jsem se lek. Tyhle další! Já nevím, jestli jenom nebyl načtený, tyhle další, nebo jestli se teďka spawnou teprve, nevím. Ale nelíbí se mi to. Vždycky se hrozně leknu. Taiga? A jo, další tajga. Jak pohledka, už bych vážně chtěl tu vesnici. Jo, je to tajga. Tajga M. A to je naprv, že v tajze M se nespomnil tu vesnici, jak jsou vloženě prostě jenom v tajze. Já už tam je prostě napsáno tajga. Skoro tam po mně střílí. Tajga, tady by to mohlo teoreticky být. Ale to nenajdu takhle mezi těmi stromy, to je problém. Já jsem na kopec, ale jsem si mohl rozvídnout, jo. A je souhory, že to tam tady jsou moc daleko, to tam zatím toho moc neuvidím. Bych chtěl nějaký kopec tady v těch místech. Jo, už mi jde, umři. Umři. Na druhý, dobrý. Byl jsem nějaký bůh, že to nechtěl sebrat. Ale by ty plasata za chvilku budou mít snědený, no to je skvělý. Další Flower Forest. Ty fakt jo, další Flower Forest. A to dobře, je v něm kopec, čili. A já nic nevidím, tak tady na prce dáme to červený houba. Co zkusíme pát tady nahoru. Bup, dobré. A ne, tady fakt nic není, sakryš. Jen na prd. No je Flower Forest, tam jsou planiny, takže jdeme na ty planiny. Správně si aspoň třeba tam nebe vesnice, že vesnice už jsme taky dlouho neviděli. Nevím, jestli jsme kromě těch portovat, kam jsme se dneska na začátku portovali, jsme vůbec nějaký našli dneska v tomhle tom díle. Já myslím, že jo, myslím, že jsme nějaký našli, ale... Ty pak jsem myslel, jestli to...
Já už jsem náhodou nebyl v tom minulý, to jsou creepři, dáme skeleton. Skeleton půjde. Dělíme se, sníme poslední prase. Prostě snědeno. Vám pomůže se zase dohýbovat. Máme železo. Teď co, když už je takhle. Ach, když už je takhle na začátku. Já jedno, můj druhý. Jdeme pryč. A zase odsud pryč. Mám prostě bylo na začátku. No, 10 železa tam bylo v té vodě. To je celkem dost. Jsou ty paní, já bych vám našel na tu vesnici další. Jo, tohle bylo co? Tak se na ten zombie spadnul, spadnul mě u nosu. To bylo co? Ježiš, tady je kytek. Máme kytek. Tady to je Shroud of Forest, no tady na ten samý. Plains? Plains pořád? Já jsem říkal, že tady jsou Plains jako. Jo, tady je Flower Forest, už to vidí. No, tam je, co před náma je. Počkejte, já jsem do ruky ty krávy už. Teď jsme zabíjeli taky před poměrně dlouhou dobou, dáme je Birch Forest po straně. Jo, tak tři už tak, jak na ně z té dálky, ne? Umřel. A teď počkám, až takhle vyleze nahoru, pojď. Umřel. To je dobrý. A ten umřel na ránu. Dobrý, netrefil se skeleton blbej. Tak prostě je první krávu zase po dlouhé době. A kdyby se mi další krávy, ty kráso. Mají ten birch, ale tady jsou ty solitární stromy od 1 desítky. Myslím, že ty aspoň tomu na Minecraftu se dávají trošku jako pěkný pohled. Zase ta krajina to vypadá trošku jinak. Jako to je dobrý, ale. Jo, ten tam dobře běžel, ten běžel jak mrňavej zombík. To dropnu? Mrkev, musí dát s ním. Ale taky tak všechno to s ním. Tam je další zombík, ke mně blíží. Tak, vybojujeme si cestu. A nebo se jim takhle hezky vyhneme. Hahaha. Šmejdi vedle, vedle. A hustý vodopád, dáme to pěkně široký. Tam koukám větší láva. Tady to je dobrý vodopád. To je dobrý, dobrý. A zdejka spawnu zrovna pavouk. To už nejde obtěžuje. A chtěl bych tam toho pavouka ještě. Jau, šmejde. Jo, až je tady to. Víš, Majka, který pavouk to byl, oni zabiju všechny tři. Zas to bylo. A ti dva pavouci jsou kde? Zase. Pojď, mrkev. Protože všechno zase despawnu, sakra mě štve. Tam tady jsou řadnice? To bych to ještě takhle, no. OK. Tohle nechci. Máme si do ruky ty krávy. Blbec. Aha, ten je blbej. No a podívej, jak hezky se smažím teďka. Tak pojď. Já nemám na tebe celý den.
Pojď sem. Ten je blbej. Jak jsem myslel, že mě dostane, ne? Mě musel být docela trauma, že jsem se mu takhle pornul před ksichtem. Už si myslel, že mě se žere a... Já se žral. Spíš naopak, já jsem si sežral jeho. Tak pojď. Vychází slunce, tady jsou tři ovce, nějaký prasata tam, ale... Sakra tyhle, za ty krávy nemůžu nějak najít, ale se nějak přestali spawnovat. Zdá se, že se nějak přestali spawnovat krávy, skoro co se říká. Na to skoro, co se spawnují všude. Ale že se tady takhle sám, tak pojď, tebe si dám ještě. Je. To je. Tak pojď, ty ještě nezačneš hořet. Ty jsi začal hořet ode mě. A vůček, ty ještě po mně jdeš, jo, když už jede. A ok, stejně bych ti zabil. Tak pojď nahoru. Šup, šup. Šup, šup, šup. Tady jsou... nějaký bažiny. Tady je docela hustý východ slunce, takže to je. Tak, dobrý. Ach jo, docela pěkný, tady dáme to, tady Rufford Forest. To je Rufford Forest, už tam vidím ty houby. Takže... Já už mi se zavíčkám, to je tady to. Já už to mám přes tak, no tak to teda teďka zahodíme, no. Tak pojď, šup. Šišmarja, já myslím, že to hodím dolů. Co je mi takový blbostí, ty krás, opět se jsem to zase nazbíral. Sapling, no. Měl ty perly nějaký, to jsou všechny portoval, tak pojď. A mě dál. Ježišmarja, kam to zase hodil, to bylo teda hod teda. To bylo teda zase hod. Je, buk, buk. Tak to ví. Už jsem se odbuknul. Tak tady co, to je nějak není barva. Swamp plant. To je swamp plant, ale mě připadal, že to nějak není barva. Ale připadalo, to tady fakt není barva, hele. Tak to jsou vlastně velký bažiny, ach jo. Tak pojď, tam jsou paní, tam jdu. Tam jdu. Pojď zase se doplníme. Tak jo, výborně. A dobře, ale to ještě patří k bažinám ten strom. Birch Forest další dáme, koukám. To jsou docela epický hory, tam je to něco vodopád. Ne, teče dolů, další trhlina. No, zajímavá trhlina. Takhle, potom můžeme dát little port, šup. Dobrý. Ty sugarcany tady jsou dobrý. Tady tam něco v té trhlině. Není. Ani dávno vzadu. Chci vesnici, pojď ještě. Se nich někde půl hodina budu natáčet, tak pojď vesnici ještě. Pojď spavni něj tady. No pojď, nezdržuju. Nech to zase přestalo běžet. Ale to je co? To je... Tajga? Já trošku to tady připomíná moje domovské planiny. A další trhlina. Ne, to není trhlina, to je velká jeskyně. Já si myslím, že to je trhlina. To je spousta ovcí, tyjo. Je docela překvapné. Já trošku to tady připomíná domovci, jo. Planiny. Nějaké rostáme, ještě lesnice by tady mohla být. Je tajga. Říkám, trošku to tady připomíná domov. A asi se podá tam nahoru na kopec, že tam ní není teda ta vesnice v té tajze.
Kámo, já bych ji docela rád našel. Máme to už zase prozkoumanýho celkem dost. Bych ji docela rád našel. Pojď. No, pojď, sakra. No, tady nic není, tady fakt nic není, to tady to, údolí. Pojď, tak když já to chci, já chci tu vesnici vidět. Já se nebude co, já možná se kopce vzadu. Jo, to není fér. S tím, že zkusit dál na ten kopec a pát co tam ty dále. Ach jo, já bych jim fakt docela rád našel, ty jo. Ale koukám, že se generuje asi docela zácně. Asi hodně zácně. Nevím, jestli ještě vůbec někdo našel v český YouTube scény, nebo i slovenský, nevím. Řekni, napište. A ještě tak hoďte odkaz na video. Tak ještě tak viděl, jak je... Tak bych našel. Někdo by ho jiný našel teda. Tam je to... Já nevím sakra tyjo, ta vesnice. Ty tajze tyjo, tady taky ty. Tak se generuje hrozně pomalu mě přijde. A když mě přijde takový divný, že jsem dlouho nenarazil na žádnou vesnici. Minulý díle byly skoro furt. Jsem narážel na jednu za druhou a teďka to už takovou dobu nic. Nikde přes hodinu už jsme nic nenašli tyjo. Aspoň jsem rád, že už tady není poušť a sabana, tyjo. Já už se to aspoň trošku změnilo. Já pustně ty prase blbý, nebo tě zabiju. Zombík? Skvětel? A ok, jak mám ještě pro vás připravený překvapení. Slunce a svůj meč, takže... Co se nepomůže, tady si udělat to ze své díry. Tak pojď. Šup. Dobre. A to se zároveň ještě načítá pořádně. Já tady 18 FPS, tak se mi nejbí. Planiny Ruford Forest hory. Jdeme do planin. Nech ty lesnice ještě najít teďka ke konci. Už mám pomalečku chvíli konec. A chci ještě najít vesnici, tak pojď. Jej, buk. Dobré. Hrvíst. Tam zase doplní to sedíčko a půl. Tak pojď. Tady nic není. Tady nikde nic není, sakra. Jak to? Tak pojď. Vyběhnout nahoru hezky. Konečně se mám proběhnout ty planiny, nebo jestli mám jít dál, já si půjdu dál. Dál jsme už daleko, tyjo, přes 20 tisíc, ty krás. Jsme už dost daleko, 21 tisíc bloků. Přes 21 tisíc, skoro 22 tisíc, se pamatuji, že úřadnice a sečtu to. No tak pojď. No, nezdržuj. Už to se nám tady teďka spawnula před ksichtem. Tady jsou... bažiny, jo, co chtěl říct, pouště. O, kráva. Kráva. Kráva, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, ty mě neutečeš. Tebe žít nenechám. Sorry, ale pro mě jsi příliš drahá. Ale kolik mě dropoval, asi dva. I to se hodí. I dva stejky se vždycky hodí. Jo, co já ty nepotřebuju? Tajga, další. Dneska máte tajgy nějaký štěstí, ale nemáme tam štěstí na ty vesnice v nich. Víš, tak pojď tam se vám podívat.
A je ten Birch Forest ještě furt. To je velký strom, tam to jsou jako zrostlít, kolik jich je? 3 do sebe. Zajímavý. Ještě se nepotká, aby bude takhle 3 zrostlí do sebe. No, zajímavý, tady vygenerovaný. Ten si už za sebe mi ve 160. díl velikosti, krása. Pojď. Šup. A chci vědět, kolik jsem zase načetl čem. Takže tu megabajtu dat, tyjo, tady odsaď. Nechci to vědět. Vyskně, já jsem se tam vytrhnil, počkejte, tam svítí. Aha, láva, už se tam jedu. Počkejte, tam budu vlastně tak vždycky jenom souřadnice, jako to nechám bej. Hlínu mám, nějakou hlínu nemám. Teď už mám, ale nechci. Tak. Horně. Tak. Tak pojď. Zombík někde, to byl asi někde dole v té jeskyni. Hop. No, zase si hodíme perlu. Kam půjdu do 12, pak se nám port domů. Na souřadnice samozřejmě, protože takovou dálku nejdu 22 000 bloků. Tady ty souřadnice jsou teďka skoro stejný, X i Z. Jsou teďka skoro stejný ty čísla. Akorát, že jedno je kladný, jedno je záporný. Na sebe je noc. Tak pojď nahoru. Akce blbá mě zase stačila. Taky rozná blbost tady to strkání. Když jste mohli proběhnout, teďka neproběhnete ničím už. No a pak všechno vás v klidu strčí a proběhne vám. A myslím naopak ten chudák, který musí který ho uhnou. Trhlina. Je tady něco, co mě zajímalo? Ale to vypadá, že nějaký náznak na double trhlinu. Jinak tady nic nevidím, ještě se vypadá tamhle z té strany. Tady je kráva, to potom zabiju hnedka. Z té strany nic není. Já to přesně věděl, to neskočím. Ty krása. Jo, pojď. Ty jsi tady zase vzal kde? No víš, tak pojď asi tady udělám. Tak. A musím se teďka nějak dostat nahoru pomocí perly, tak pojď, musím se nám trefit. A, buk. Dobrý, buk odezněl. Zabijeme krávu. Hlavně to nespadne dolů, ty ukram, kam jde ta bubka? Ty hlavně to nespadne dolů ta bubba. Ještě jsem se nechtěl. To je snad, tady takový zabiju, tak spadne dolů blba. Takže je pitomá hrozně. Teď potřeba to udělat tuhle línu. A zadělá tady tu díru, kvůli jsem proskočil dolů. Tak pojď, tady jak to zabiju. Dobrý, chytili jsme to, ale... Kůže si v klidu zahodím. To ale jako mě vůbec nevadí. Tak. Tak jdeme. A další kráva. Tam to zaučilo. Až dolů. Doufám, že jsem tam přišel tady s tím jakáž souřadnice, ale od té strany jsme přišli. Z té strany teďka máme jít, takže... Tady to taky za chvilku koukám chytne, jak si to uvědomí, že to je u lávy. A že jsou ty stromy hořavý, tak taky chytnou. Se chce zase perlu, já to zkusím obejít, počkejte. Jsou sapice. Skeleton, takže ten umře. Čo? Jsem to tam všemu na poslední chvíli, sakra. Ale dobře, naštěstí nic moc nemám dvou, mám akorát pár kytek. Ja! Slyšel? Musím jenom zvolekla. Jsem se otočil tam byl na jednu. Šmejt.
Tak a tady je zase šance na tu vesnici, možná pochybit, že mám takový štěstí, aby se mi tě nějaká vygenerovala. Tak. Tak, šup, dobře. Pojď. A počkat. Tady. Nic mi tady přišlo na telefon. SMS-ka, to si přečtu potom. Ty mě tady budeš otravovat? Jsme si neujednali. Ok, tady je další solitární strom na kopcích. Skeleton se spawnul, takže hnedka tady moc dlouho nevydrží na tom světě. Spawnul se a hnedka umřel. Nechtěl bych. Projdeme rychle tady ty hory. Už po mně nic nejde. Vy nejde, ten se nějak se vede divně do strany. Už cesta. Ale jsou zase páni na tom, zase zkusím mít. Že tento chrápou mě na tu vesnici štěstí, ale počkej, já půjdu po těch horách a rozhodnu se na nich. Nic. Tak jsou tři pavouci, ty tam vymřou. Tahle skupina vymře. Už umřela. Nic z nich nezůstalo. Páni, zkusíme tam jít. Třeba tu budu štěstí a najdu nějakou vesnici. Alebo to bude jako na většině planina, že tady nic nebude. O, ten šíp kolem mě. A jak se ještě zapít do té vody, to bylo dobrý. Pojď sem. Šmejde. Taky jsem ho vůbec neviděl, teď jsem musel zase spawnout. Nechte mě bejt. Já vám nic nedělám, tak mě taky nic nedělejte, sakra. Nebo já zabiju. A kdo sem na nás jde? Pojď sem. No já si ještě ten kýper. Sakra. Ne. Teďka nějak poslední dobou bouchaj, to tady mě bouchnul kýper, tam mě bouchnul kýper. Že tak si tam mě bouchnul kýper, až teď nic tam nic neudělal jako. Počkejte, sebere ty věci. To sebere, sakra. Není tak pojď. Vždyť je možnost sbírat věci. Dropnutý na zem. Ok. Nechte mě. Vesnice, našli jsme ji přece jenom. Přece jenom a to mám to štěstí. Tak konečně se po dlouhý době máme vesnici. Prosím, tady mají kovárnu. Nemaj, tady jsou tam takové baráčky malý, vesničani OK, já budu jsou v noci venku, ale to je jedno. Tady vesnice není v té vesnici, to je taky taková mňavá vesnice ani. Kovář tu ne... No, tak málo není, jako je celkem velká, ale... Není kovář tu nemají, tak pojď, jsou řadky a jdeme dál. Já aspoň jsme našli tady vesnici, no. Ale je zase tady, nebo to jsou ty stromy v těch horách. Ne, tajga. Před mnou se otevřela další tajga. Nejsi tak půl, tady to stačí, zde na chvilku odsaď mizím. Ale to bylo ještě rychlejší, tak op. A už nevím co. Ať už to ani naštený ty čanky, takže je to dobrý. Macha. Sakra, ty krása, dejte pokoj. Ty to za ně odneseš. Rozhodl jsem, že ty to nepřežiješ teda. A ostatní nepřežijou do konec dne. No na konec noci. Už taky nevím, co blábolím. Hej pokoj.
Kolik je 43, no tak. Ještě tak 4 hodinky dáme a ukončím ten díl. A co je ten byl moc dlouhý. Tady je Flower Forest. ...24 000 puků daleko. Šílený. Takhle snad daleko jsem ještě nikdy fakt nebyl v průzkumu. V nekonečný sérii. Ani v tom lejstvím jsme nebyli takhle daleko. Do říky! Jsem skoro mrtvý, sakra. 6 lidíček. Velký Flower Forest, tady toho se musí nechat, jako je tam je zase ohromně. Malý zombík na opatcem. O, má lopatu. Malý zombík s lopatou, to jsem ještě neviděl. To ani nevěděl, že ty mrňavý můžou nosit věci. To se to můžou jenom ty volky. I těm malým to do ruky nedá Minecraft, ale jak vidí, takhle se dá, no. A jestli zase ještě jdeme východ slunce? Konečně nevychází slunce zase. Na to bude na chvilku klid. Sakra jsem s tím máčkou mezerník. A je co, to jsou planiny? Pá to tak, no, planes. Velký planes, ale na druhé straně bylo co, to už se nepamatuju. A myslím, že tam byla další tajga. No, to je docela zajímavý tady to. Ale to je co, tady je to, že tam je další džungla. Jo, tam je ta tajga, no. Tam se něco vzadu načte, za tím kopcem. Asi ne. A tady máme ta další džungle, to už je dneska druhá, dneska bychom našli dvě džungle, že jsou třeba asi 10 000 bloků. Ne, na jakých souhradnicích byla ta první. A myslím, že to nějak kolem ty 10, když to bylo nějak, před 10 000 bloky. No vidět si, třeba potom můžu uspout na video. Kráva, ty zabijím všechny, protože mělo se nestalo to, co v tom zimním biomu, že mi dojde jídlo. Tohle nechci. Nechci. Nechci, sníme bramboru. Ani nevím, kdy mě jí dropli. Je, tady je krav. Pojďte sem, holky. Je, tu žena už na ránu. A já má co spadlo dolů, hlavně jsem sebral tu debilní kůži. Ach, pojď. Jo, tady vás je. Se nafarmíme, určitě. Minimálně se to bude hodit i do příštích dílů. Já se zase nebudu muset brát struhy ve skladu, ale musím moc využívat tady to, co jsem se nafarmil. Tak. Pojďte sem. Všechny vás s ním. Víš, to bude asi chvilku trvat. Nebo mě už přes tak mám, ale... Tak, pojď poslední. Já myslím, že jsi poslední. Se zapodíváme. No, přes tak máme. No, vydělaný kůže. Jo, máme kůže, takže tak. Jo, krávy jsme tady všechny zabili a... Kůže jsem zahodil, teď se dojím s tím nejdřív těch 6 a potom přezbrojíme na stak. A nebudu muset teďka nějakou dobu zase zabíjet. Nic. Tady ty, co teďka potkám, mají štěstí. Je přežil. A je džungle, jasně. Hej, spolu za tu džungli uvidím, co tam je, hele, trhlina. Je v ní něco zajímavého, nebo... Tady. Takové se zmáčkovečko. Já bych tam akorát zahučil. Není, ale tam to vypadá, že je double, tam to vypadá, že to vede ještě aj dolů, takže... Tak. Tak si potom uděláme, když bych neměl hodou perly, jsem si je zapomněl, tak to tady uděláme zkus dolů. Je zajímavé, co se tam s tím pískem, jestli schoří nebo ne. Voda se tam rozteče, to je mi jasný, ale ten písek úplně to přežije, já si myslím. To je jedno, tak. Jste řekl krásně přehodili perlu. No dobrý, dáme ty krávy, už mají štěstí, ty už to přežil.
tu moji návštěvu tady. Nezaručuju, že to přežiju, až si sem půjdu vytěžit do té trhliny, ale... nebo ji proskoumat, ale... teď tím zaručuju, že to přežiju. Zatím. U banany stěk zajímavý. Tak. Pojď, pojď. Pojď. Nahoru. Tak. Tak. Uf, to je jako 15 FPS, ale... nepřijeme, že jsme hledali tak špatně jako... na CFPS, a dal jsem s tím tak trošku sám hrát, ale fakt to na tom videu není moc. Se to moc neseká, mě přijde, že to je celkem v pohodě, ty vody. Dobrý. Ve hře jsem měl 13 FPS, a tady na Bandicamu mě to ukazovalo 15. Takový zvláštní. Zvůj si pohá, kolik už to video má. Ale 27 GB, to je úplně v pohodě. Má pohoda. A to, že nemůžu ve Fropsu, že by to mělo to... kdybych neměl žádný video, a to měl by jsem akorát tady to vyzadnoček, ve Fropsu, že by to mělo to skoro 100 giga. To video, teďka to má nějakých 27, tak to je úplná pohoda. Když to je asi největší video, to jsem zatím v Bandicamu měl tady to, ale i tak, to je úplná pohoda. A to nemůžu představit ten render, to asi bude 4 hodiny nejmíň. 3,5 až 4. Když tak postupujeme dál, ještě nějakých 10 minut a už to ukončím. Dubna byla celkem velká, už se musí nechat, tady to je nějaká trojina, nebo se mi tam zase zdá. Zdá, ale vypadalo to tak. Já to zase zapa. Pojď, chci nahoru na ty stromy. Skončím pod stromy, no to je jedno. Je to tě výhled. A, hej tu vás. Celkem velký to vypadá, že? Takže pojď perlu. Pojď další perlu. Co že se tady má čas na čísla, on se to snad načte. Prase se přede mnou spawnulo. Ten jsem daleko. 25 000 bloků, to snad není možný. Tak to jde v pohodě, 60 FPS. Au. A pustíčka je prd. Tak pojď, jedeme. Jedeme, no. A ono to, co tam bylo, jsem tam něco viděl. A co to tam je, planiny? Zkusím se tam podívat, tam není náhodou vesnice. Můžu to zkusit. Co tam ještě mrknout. A to vypadá, že mám nějaký ostrůvek. Ukáž, tady zkusím vyjít na kopec. Jasně, to je ostrůvek jenom. Ale je celkem velký, ty jo. Spawn na něm by taky nebyl špatný. Stromy tady dva jsou, takže... survival by to bylo celkem dobrý. Shulkany tady máte. CD se tady budete natěžit, takže jako... takový survival island tady by to mohl být tady to. No jich taká jdu dál. Uvidíme, co je tady za tím mořem ještě. To si ještě tak chci natočit, co bude za moře, když by to nevyšlo časově, tak ale chci to vědět, co tady je za ním. Co tady bude něco zajímavého? Nic. Nic. Jsme celkem dlouho nevěděli savanu ani pouštu. Já to takový překvapuje, tyho předtím to bylo furt, ale teďka nic. Nebo nám začíná hrát. Tak. Jak já tam jsem musel vůbec ještě. A zhruba povedná. Tam se nám přidám, možná něco generuje. Co to je? Les?
Nebo to je nějaký ostrůvek. Ostrůvek nebo nějaký další kontinent, ukaž. Střídač. A to je tady kontinent, jo. Tak pojď. Máme ji. Já si zase prohodím za perly, kde jsou perly tady. Je, to jsem nechtěl. Tak. Tak. No, jsem se tam dokonce. Říkám, jsem chtěl za perly, kde jsou ty perly tady. Sakra jsem to nepotřeboval. Kusy, dobré. A poslední vás taky perel. Nevím, několik jsem jich měl, ale celkem dost, co. Tak. Pojď. Marie. Pusně. Jsem to odkopal. Malinký planiny mezi Rufus Forestem a normálním lesem. Jo, je to braný jako planiny. Tady ten převis, ten je dobrý. Tady hodně dobrý ten převis, no. Zajímavý. No, jsou další planiny, koukám. Pardon, musím kejkat. Dobrý. Tak, ale dojíme ty stejky už. Už nevím, jestli to vidíte, protože ještě asi jeden zůstane, co? Ale jeden nám zůstal, sakryš. Zkusíme přes planiny. No, když ty budou mrňavý tady ty. No, jsou tady strom přesně uprostřed. No, zhruba uprostřed, no. Pojď, šup. Já jsem chtěl na strom, ne pod strom. Když tak pojď, chci pod strom, takže pojď. Jo, ne pod strom, na strom chci teda. No, 2 hodiny točím v kuse, no tak. Začíná být vidět. Planiny, zkusím to ještě najít vesnici, již. No, je 55, takže ještě mám 5 minut čas, takže říkal jsem do 12. Tady je Birch Forest, takže já se zkusím právě po těch planinách. Pojď. Až to tu je? Tady dá něco. Zkouším rozlížet, jestli tady náhodou něco není. Vyšený místo, stromně překáží, ale na vypadá, že je les, čili tam to asi končí. To už zase bude noc. Ano, fakt jo, tady to asi vypadá pěkně, takže tak. A to už hodně daleko, to se fakt musí nechat. Takhle daleko jsem ještě fakt nikdy nebyl. Na koneční sérii. Prase se přede mnou spawnulo. Říkali se přede mnou nespawnuje vesnice. To je celkem zajímavý. Tak prostě ten poslední steak. 57, takže ještě 3 minuty. Jo. A tady je... Já nějak bych asi dal nejezdy, ještě zkusím se podat sem. Už to ukončí, že tak říkám, už bych dál nešel. No jak bych to tady asi ukončil. Jsem ještě ty 3 minuty si nechal na zakončení. A tebe ještě zabiju tady. 20 000 vlků daleko, ale... Jo, tady vlastně najednou. Nic. V momentě, když já si skočím pro ten papír, kde mám napsaný souřadit se domů a...
Ozvu se a až je budu menšit, já jsem za momentík tady. Tak jo, jsem zpátky, mám ty souřadnice, a že to je... Ječko, je to TP... 2488 na 361 64 244. Takže vidíte, že po X by to bylo nějakých 15 200 zhruba a po Z by to bylo nějakých 12 500, takže hodně daleko jsme. Říkám, takhle daleko jsme ještě nikdy nebyl, no nic, tak čili port. Šup. Tak já jsme doma. Jasně. Tak čo já to tam teďka skočíme rychlosti se vyspát, ukončíme to. Ty čanky už hodně dlouho nebyly načtený. Tak pojď. Ještě vychrát někdo ten jeden steak předtím. Na těch screenů. No, 9.59 jsem začal natáčet a... No, teďka je 11.59, takže... Čekejte. Kde? Já se bugnul. Co se stane, když zkusím dát tady to, to se nic nestane. Já jsem se bugnul. A nemůže se nějak portnout zpět domů, pomoc. Co mám dělat? Co mám dělat lidi, povedte mi. Čekejte, já to zkusím dát znova ten port. Ne, to je prostě bugnutý. What the fuck, jak to teďka? Všechno, kam se zase portnu. Pojď hodem domů. Se doma, že co mám dělat? Co mám dělat? Mám ty děti, počkejte, já zkusím prostě nějak dobro zavřít Minecraft, ale zase ho zkusím otevřít, teoreticky to mělo být uložený snad. Či to momentík jsem tady. Tak jo, jsme zpátky. Dobrý, tak už se to načetl dobře, dokonce jsme si vyspali. Říkám, prostě jsem na dobro hřiškem zavřel Minecraft a zase jsem ho načetl, čili... tak, člověka chvilku počkám, že mám 5 FPS. Si chvilku počkám, zkusím, že se podá do Unravel farmy, kolik tam toho je. Kaž? Kam si se tam dať vyzvednout tak Iron Book, takže jsem docela zajavý, jestli se to povede. Jak se ukáž, kolik toho tady je. 51, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže to ještě přes tak. No nic, skočíme ještě přepálit to železo, co jsem měl. No 12.02, říkal jsem to, bych chtěl natáčet 12, čili zhruba to vyšlo. Tak jo. Já se neslyším zvuky, ale to je jedno. Teďka už na tu chvilku nevadí, tak. Tady se něco pálí ještě. Ne, tady se to všechno přepálilo dokonce. Že to je všechno z těch jeskyní tohleto. No, zajímavý. Pak si toho tam teď odnesu za kamerou, nebo třeba v příštím díle uvidím. Ještě musím popřemýšlet, co v příštím díle budu dělat. Ještě dobrá otázka, co příštím díle dělat. Tak jo. Já tam vlezu nahoru, ukončíme to. Dobre. Tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za schýmití, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte to hodnotit, rád si vaše hodnoce jim přečtu, bylo to teda dneska celkem dost dlouhý, dvouhodinový díl už nebyl hodně dlouho, a, ale teda, já si myslím, že vám to teda nevadí, protože nekonečná série je jedna z nejoblíbenějších sérií na mém kanále, takže ty shlídnutí i ty lajky tomu napovídají plus ty komentáře, takže si myslím, si doufám, že vám to teda nevadí, to je takový další díl, ale chtěl jsem to, stálo to za to, urazili jsme hodně velký kus, rozkousili jsme hodně velký kus našeho světa a já se vám tam pro všechno loučím, ještě jednou vám děkuju za schýnutí a zase někdy.
Ahoj.